Dobrý den. Dovolte, abychom vám představili masážní lehátko Rapido 65. Jde o jedno z nejprodávanějších lehátek na našem trhu. Je to z toho důvodu, že má několik výhod. Jeho váha je 12 kg. Rapido se tak řadí k jednomu z nejlehčích lehátek na trhu. Je proto vhodné třeba pro mobilní maséry. Další jeho velká přednost je kvalitní molitan. Molitan lehátka Rapido má tloušťku 4,5 cm. Určitě vás bude zajímat délka a šířka lehátka. Toto lehátko je dlouhé 180 a široké 65 cm. Samozřejmě, že i Rapido je jako každé lehátko nastavitelné, a to od 63 do 86 cm. Podívejme se také na komponenty tohoto lehátka. Odjímatelný podhlavník a podloketník. Obě tyto věci pomáhají k tomu, aby celá masáž byla kvalitnější a komfortnější. My vám lehátko Rapido nabízíme ve žluté barvě. Na masáže-obchod.cz si jej můžete objednat ale také v barvě oranžové, světle zelené, béžové, modré, červené a jiných. Určitě vás také bude zajímat cena tohoto lehátka. Rapido 65 stálo původně 5 990 Kč. My vám ho nyní nabízíme za akční cenu 4 490 Kč. Tomu ale dostanete zdarma půlválec pod nohy v hodnotě 340 Kč, obal na lehátko v hodnotě 499 Kč, a tuto roli jednorázových prostěradel od firmy Lioli v hodnotě 399 Kč. Navíc ještě dárkový poukaz v hodnotě 200 Kč na jakýkoliv kurz u firmy Dexter Academy. Tato akční nabídka je dočasná, a proto neváhejte a objednejte si lehátko na masáže-obchod.cz už nyní.